Karolínka a kouzelná noc svatojánská. Za 7 kopci a lesy, v malé vesničce obklopené lukami plnými květů, žila holčička Karolínka. Byla to veselá a zvídavá dívenka, která milovala pohádky, kytičky a příběhy, které jí vyprávěla babička. Jednoho večera, kdy se slunce pomalu sklánělo za obzor a nebe se barvilo do růžova, babička tajemně pronesla: dnes je svatojánská noc, Karolínko. To je nejkouzelnější noc v roce. Karolínce se rozářila očka. A co se během téhle noci děje, babičko, zeptala se. Babička se usmála. To je noc, kdy kvetou kapradiny, v trávě tančí světlušky a kouzla jsou na dosah ruky. Jen ti nejstatečnější mohou najít kouzelný květ kapradí, který splní každé přání. Karolínka byla unešená. Rozhodla se, že tuhle kouzelnou noc rozhodně nesmí prospat. Jakmile babička odešla, oblékla si svou nejhezčí letní sukínku, nazula lehké bodky a vydala se na palouček za lesem, kde věřila, že kouzelný květ kapradí najde. Na louce u lesa to bylo jako ve snu. Tráva jemně svítila, jako kdyby ji pokrývaly tisíce drobných světýlek. Karolínka si uvědomila, že to nejsou světýlka, ale světlušky. Poletovaly kolem, jejich světýlka se mihotala jako malé hvězdy a vedly Karolínku hluboko do lesa. Kam asi letí, ptala se sama sebe, ale statečně je následovala. Brzy se ocitla na místě, kde stály vysoké kapradiny. Najednou pocítila lehký závan větru a z kapradin vystoupil maličký skřítek s dlouhými vousy a kloboučkem z listí. Vítám tě, Karolínko, řekl vysokým hláskem. Ty hledáš kouzelný květ kapradí, viď? Ano, hledám, přisvědčila Karolínka. Chci vidět, jestli opravdu existuje. Skřítek se usmál. Dobře, ukážu ti cestu, ale musíš nejprve splnit 3 úkoly. Jsou to zkoušky odvahy, laskavosti a trpělivosti. Souhlasíš? Karolínka pevně přikývla. Ano, jsem připravená. První úkol, zkouška odvahy. Skřítek vedl Karolínku na místo, kde se les proměnil v hustou houštinu. Tam na ní čekala první zkouška. Musíš projít tímhle temným tunelem z větví a ničeho se nebát, řekl skřítek. Karolínka se na chvíli zarazila, protože tunel vypadal opravdu strašidelně. Ale pak si vzpomněla na babiččina slova o odvaze a vykročila vpřed. Uvnitř tunelu slyšela zvláštní zvuky houkání sov, šustění listí a občas nějaké tajuplné zahoukání. Ale nakonec se dostala na druhou stranu, kde ji čekal skřítek s potleskem. Dobře si obstála, Karolínko. Teď tě čeká další úkol. Druhý úkol, zkouška laskavosti. Skřítek zavedl Karolínku k potůčku, kde leželo zraněné ptáčátko. Musíš mu pomoci, aby mohlo znovu létat, řekl skřítek. Karolínka si klekla, jemně vzala ptáčátko do rukou a začala mu ošetřovat drobná křidélka. Utrhla kousek své stuhy a opatrně mu obvázala zraněné místo. Ptáčátko na ní vděčně pípalo a brzy už vesele poletovalo kolem. Splnila si zkoušku laskavosti, pochválil jí skřítek. A teď poslední zkouška. Třetí úkol, zkouška trpělivosti. Skřítek odvedl Karolínku na mítinku, kde se ve středu nacházelo kouzelné jezírko. Musíš počkat, dokud se na hladině neobjeví zářivý kamínek. To však chvíli potrvá. Karolínka si sedla u jezírka a trpělivě čekala. Čas plynul a obloha se začínala barvit do temně modré. Nakonec se na hladině objevilo jemné světýlko. Karolínka natáhla ruku a kamínek opatrně vzala. Skřítek ji opět uvítal s radostí. Dokázala si to, Karolínko. Teď tě odvedu ke kouzelnému květu kapradí. Skřítek vedl Karolínku hluboko do lesa, kde na malém paloučku mezi kapradinami rostl jediný květ. Zářil jasně jako hvězdička a kolem něj poletovaly světlušky. To je on, řekl skřítek. Můžeš si přát, co chceš. Karolínka se na chvíli zamyslela.
Přeji si, aby byl náš les vždycky kouzelný a aby měli všichni dost odvahy a laskavosti k tomu, aby si pomáhali. Květ se jemně rozářil a rozplynul se ve světýlkách. Skřítek se usmál. Tvoje přání se splní, Karolínko. Teď se vrať domů a vyprávěj o svém dobrodružství. Karolínka se vydala zpět do vesnice. Když dorazila, slunce už začalo vycházet a celý les vypadal ještě krásnější. Věděla, že na kouzelnou noc svatojánskou nikdy nezapomene.